Čest lidi, zdraví vás Michal Mariák. Anars Box. A tady máme nějaké produktíky, ale je to všechno zaměřené vlastně ke konopnému veletrhu, který se bude konat v Ostravě v Trojhalí 26. až 28. dubna. Yes, takže za chvíli, jo. Takže neváhejte a dojděte se podívat, dozvíte se hodně o konopných výrobcích, jo. Není to jenom o hulení, vole. Máme tady připraveného Shimiho, Simi Living Life. Jsem to řekl dobře? A track se jmenuje AM4. Yeah. A je tam ještě Gabriel. A já bych řekl, že to je prostě ve 4 ráno, ne, ty vole? Jo, ale oni už mají track 4 ráno, tak teď to musí dát takhle. No ne, teď mě tak napadlo, bo jsem tam viděl nějaký. Je to ten... tak, je to tak. To je to... Víš, co mi to připomíná, ten začátek? Schválně, na první dobrou. Máš někoho? Ne? Billie Eilish. Ale líbí se mi to, že to je cinematograficky udělané. Akorát, že mi přijde atmosféra klubu trochu znuzená. A pěkný nápis, to se mi líbí. To už je začátek. Je to paráda. Mně to nepřipadá nudné, je to v pohodě. Nuri je cool. Víš, že je Nuri? Ten se dělá ty tracky. Typek. No, tak je tam napsané produkce. Jo. Ale říkám, jako to... Ta party je dost zhebla. Zatím. Ale Nuri dělá fakt dobré tracky. Produkce. Lepa, veď hrajú na song, nepoznáme sa roky. No ten vibe, ak budeš Rihanna, budeme se broky. Tento pocit nenahradia ani žiadne bankovky, ani drogy. Iba ak ich budeš robiť, co mluví, by to isté dokola aj... To byli dva kluci násy na tom záchodku, podľa mňa. Ja sa na takové veci nedívam. Ale zase mi to pripomína, víš co? Seriál Euphoria, videl si to? Euphoria. Ne. Výborný seroš. Keď neradi robíme chyby, Supreme bag, moje jeans, Echo United, sú vážne baggy, už nemusím toľko kali. Ten záběr byl dobrý. Jo, je to dobré. Je to tam jako toto. Říkám, to mě na tom baví, aha. Ale kdyby to bylo ve skutečnosti, jakože takové utáhané a to, to by nebyl klub, jako nepařili by na to. Kdybych se chtěl, ne, nejde mi jako to, jestli to tam sedí k tomu, ale když vidíš, že ti lidi jenom prostě stojí a tak, tak mi přijde, že tam není ten drive prostě. Jo, ale třeba chci říct nějaký ten svůj příběh, víš? To já. A ve 4 ráno už nemáš takový drive, podle mě. Ale spíš, kdyby tam bylo I am for, jako já jsem pro, rozumíš? Ty vole, dobře ty. Dává to smysl. Lebo sa na zajtra, čo teším skoro ako malý. Niekedy ťa oklamem, to nejsou veci posadné, posadne ťa mám rád. Má dobrý hlas, líbí se mi to. Jako. Je to dobře zpracované, já zase přemýšlím, jestli to je tolik jeho známých, nebo zase nabrali prostě tolik modelek. Jo, jako modelky asi. No, jo, mi to... Musí jako to nějak vypadat. Nevím, kdykoliv přijdu do nějakého obchodu, včera jsem byl v rezervě, obrovské prostě dvě televize. Já myslím, že modelky. Tam jsou takové právě ty spoty tam pouštějí. I v Kropu vlastně mají toto. Je to tak. A takový ten typ lidí. Víš, kde je nejvíc modelek? V Tokiu. Je? Tam jsem nebyl. Ne. Jako... Ne, chtěl jsem jakože samozřejmě říct Ostravu. Naše město. Že prostě tam jsou pěkné ženské. Samozřejmě Ostrava okolí, takže se započítává i Frýdek a tak dále. Já jsem myslel, jako myslíš fakt jako nějakou zónu, kde ne. Potkáš spoustu modelek. Ne, mi se zdá, že ty naše český holky prostě. No asi ťa nemilujem, nemôžeš za to, len si to tak nepredstavujem, chceš ma dobehnúť, kľudne si zoberaj chodule. Nikdy by som ti nezaklamal, veď ťa mám rád všetky. No to je jako přetažené. Je, to se mi taky nelíbí. Je to také, rozumíš, no. Nevím, jako to není ani na hate. Co tím chtěl básník říct? Ne, není to na hate, jakože by mě to, ale když už ten první prostě to rozjede tak
proč on v tom nepokračuje. No tak zkus si repovat, když ti někdo kupne do kulí. Když si vybavíš jako to, co jsme vlastně tehdy si dělali, to byl jeho klip. To animované. Jo, já vím, si mi nejde live, no. Ale měl tam teď tak ten hlas? Hej, měl to trošku takhle položené, no. Ale taky to řeknu, že ten rap kdysi byl o tom největším frajerovi a tohle z toho by si nikdo nemohl dovolit. Ale teď jak se to rozšiřuje, ty barvy a prostě, takže to každý může zandat úplně divně, co nejvíc divně a tohle z toho je prostě divné, že fakt jako rapuje, jak kdyby mu někdo koupil do těch. No ano, když ty přijdeš prostě do studia, což jako většina fakt těch nahrávačů, ne, že ten masterovací inženýr, ale ten nahrávač, ten, co to zmačkne, tak on ti nic neudělá s tím hlasem. On tě prostě jenom nahraje a tím ti může třeba zajebat úplně celý track. Jo? Ale tady jde vidět, tak jak už jsem to teď, už ani nevím, kterého jsem to říkal, jakmile, že už to se netvaří jak rap. Jo, to jo. Už je takové prostě, tady ta část zrovna mi přijde jako dobrá minimalistická, že tam ani není tolik bících a fakt ty zvuky ti dávají prostor. I to video už ti ukazuje, že to je o něčem jiném taky. Přiběh. Ani ne R&B, vole, ale prostě takový clubbing, vole, ale inačí. Mm-hmm. Jako new pop prostě. Jo, může být, no. To je dobré. Stavovaný kalhotky. Jestli si buchtá v autě stahuje, když jí vezete kalhotky, dejte odběr. A like. Má dobré brýle. Víš to, co má na očích takhle, ty špitky, tak to teď prostě frčelo v tom seriálu Euphoria, víš, proto jsem si to jako k tomu připodobnil, drogy tam frčely hodně a prostě taková tam ta generace, víš, jakože pěkní, ale trošku takový mimoní, takový... No to je, právě sbíráme lajky a potom v tom reálném životě prostě na piču. A ještě něco řeknu, že proč ten track je dobrý, tak že to zpívají a rapují mladí pro mladé, což je důležité, jo, protože nejvíc se sotožníš s tím a s věkově prostě stejným typkem, no. A proto reagujeme vlastně na tohle songy, že? A to jsem rád, že prostě Šimi dělá takovou hudbu, prostě, že se dostává postupně na to místo fakt jako dobrého rapera. No to není rap teda. Dobré, no, tak dobrého. Interpreta. Přesně, to jsem chtěl říct. Takže můžeš mu říkat fashion popper. Fashion popper. Je to tak, no. Ale jako nemusíš tam tolik líbat, no, v tom videoklipu. To, ale jako... vole, to je prostě ta vyměna informací. Jazyková gymnastika, víš? Ne, to má právě tu spojitost i s tou Euforií, podle mě s seriálem, protože tam je to taky hodně o té intimitě. Byla tam bradavka, kamo. Nebyla. Já byla. Ne, nemůže být na YouTube. Zor, a je to tam! No. Byl jsi to? Jako. No to víš, znalec se vyzná. 3 body na bradavku. To je další track asi. Ano, to mám rád. Tady ty jsou právě takové minimalistické, to mě právě baví. Jako tohle se další track, jo, myslíš, nebo co? Ne, že to je ty zaběry. Že to je, kde to bylo, Ertovi?
jak tam byl ten barák a toto, že tady toto... Jasně něco jiné. Jak jsme se bavili, že Amerika, tak tohle je prostě jináčí estetika, už takové do IKEA, rozumíš? Chápeš? To takové, ano, přesně. Co to je? Okej. Kreativní. Ale víš, co se mi zdá? Jägermeister. Že někdy to tihle si mladí týpci právě jak se mu říká, že jsou až moc umělci, jo? Že to je takové... Předimenzované? No, někdy. Ale ten sensok byl v klidu. Ale ten další, ten, co začínal, tak to už bylo takové moc umělecké, víš? To je pro mě právě to, co mě živí. Mě právě nebaví, když fakt tam borci už šermujou 30 let poslední. Jako jo, ale musí to být trošku jako, že jsi trošku člověk, víš, člověčinka, ne takové, to že, je, ale naplní... že jsi umělec. No já jsem. A že nikdo nesmí na tebe šáhnout. Jsem. Že ty tady tvoříš. To je, jak to říkala jedna borka, my tímto hledáme svůj tribe. Jako ti mladí určitě, no. Ale už by ho mohli najít, jako někteří. Že dejte si Konopex. Oj. Dejte odběr. Dejte like. Češ. A přijďte na Konopex. Češ. Peace.